Takhle ukážeme, že si tu práci dostal. Zdá se to trochu okoukaný. Teď prones přísahu. Noc se přikrádá a moje stráž dafu začíná. Skončí teprve až mou smrtí, případně vykopnutím ve zkušební době. Nepojmu žádnou ženu, nebudu vlastnit půdu a nesplodím žádný děti až na ty, kterých se nezbavím. Nebudu nosit korunu jinýho piva. Já jsem to tajemství v tátově chlaďáku. To já přidal fest na Oktoberfest. To mě prodávají za 8 babek na diskotékách, ač nenabízím nic kromě svý pěny, barvy, chuti a reklamního pozlátka. Pro tuto noc a všechny, který po ní přijdou. Lodě by ke dnu šly, kdybys měl suchý rty.